Vítám vás u další epizody podcastu. Dnes si posvítíme na téma, jak fungují hasící směsi, které se používají při leteckém hašení požáru. Když řádí požáry na velkých plochách, jako byl ten v českosaském Švýcarsku nebo nyní v Americe v LA, jsou tato letadla doslova záchrannou brzdou. Určitě jste si všimli, že letadla vypouští červenou směs a ne čistou vodu. Jaké chemické látky skrývají tyto směsi a jaký je jejich mechanismus účinku? Na to si dnes odpovíme. Než se ponoříme do složení samotných hasících směsí, pojďme si rychle projít, co vlastně udržuje požár. Požár je chemický proces rychlé oxidace, kdy uhlíkaté látky, tedy dřevo, uhlí, plyn, ale i domy a podobně, reagují s kyslíkem za vzniku oxidu uhličitého, vody a značného množství tepla. Sami víte, že když hoří oheň v krbu, tak u něj rádi sedíte a nasáváte z něj teplo. Hoření je totiž děj silně exotermický. Klíčovými prvky pro to, aby oheň stále hořel, jsou tzv. Trojúhelník hoření. Palivo, kyslík a teplo. Pokud odstraníme kterýkoliv z těchto faktorů, požár zaniká. Ano, k hoření potřebujeme teplo kvůli dosažení teploty vznícení. Chemici a jimi studenti by spíše použili pojem aktivační energie. Po vznícení už oheň začne teplo také produkovat sám a to je jeho nebezpečnou vlastností, když se vymkne z rukou. Palivo je asi jasné. Pokud má oheň materiál k hoření, bude požár pokračovat. Kyslík je nutný pro hoření. U malých ohňů stačí zakrýt a oheň zhasne. To znáte u zhášedel svíček. Když oheň hasí hasiči vodou, tak pracují s třetím faktorem. Ochlazují objekty a tím odebírají teplo potřebné k hoření až do úplného uhašení místa. Pokud ale bojujeme s požárem v obrovském otevřeném prostoru, kde ještě působí povětrnostní podmínky, musí pomoci i letadla ze vzduchu. Z čeho jsou složené hasící směsi proti požárům v přírodě? Hlavní složkou je obvykle voda. Má vysokou tepelnou kapacitu a umožňuje absorpci velkého množství tepla, jak jsme si vysvětlili před chvílí. Odpařování vody navíc odvádí energii, což ochlazuje požár. Další složkou jsou zpomalovače hoření. Nejčastěji je to fosforečnan amonný nebo síran amonný. Fosforečnany se při vysokých teplotách s vodou rozkládají na kyselinu fosforečnou, která vytvoří nehořlavou ochrannou vrstvu na povrchu rostlin. A co ty kationty? Světe div se, jsou to perfektní hnojiva. Tato chemie je pro rostliny velmi prospěšná, budou mít šanci mnohem rychleji růst. Další látkou jsou polymerní gely, které zvyšují viskozitu směsi, aby lépe přilnula na vegetaci a odolala rychlému odpaření. Směsi obvykle obsahují také barviva, obvykle červená nebo oranžová, která pomáhají pilotům vidět, kam byla směs aplikována. Chemicky jsou to oxidy železa, ty znáte z oxidovaného, tedy rezavého železa. Opět netoxické pro přírodu a ani člověka. Velmi často vidíte letadla vypouštět směs ne přímo nad ohniskem požáru, ale kolem něj. Oheň se méně rozšiřuje a tím chráníme oblasti, které nejsou ještě zasažené, ale hlavně ubíráme ohni palivo. Dále tam najdeme povrchově aktivní látky, tedy tenzidy. Můžete si představit mýdlo, které snižuje povrchové napětí vody a umožňuje lepší pronikání směsi do listů, do stonků, prostě do rostlin. Škodí taková hasící směs nějakým způsobem člověku či životnímu prostředí? Každá látka může být škodlivá, záleží na dávce. Po uhašení požáru zůstane směs na rostlinách i v půdě a slouží jako hnojivo. Problém může být, pokud by je déšť ve velkém smyl do blízkého zdroje povrchové vody. Tam mohou vést k růstu sinic a ty už problémem jsou. Při přemnožení zadusí vše živé ve vodě. Zmiňují se také těžké kovy, které se tam dostávají z nádrží letadel nebo jsou jimi znečištěné fosforečnany během těžby. Uvědomme si ale, že při požáru obydlených oblastí hoří veškeré plasty a jiné materiály, které vypouští do přírody nesmírně nebezpečné zplodiny a toxické látky. Navíc při hoření vegetace, která sama vytahuje těžké kovy z půdy během růstu, se při požáru uvolní zpět do prostředí. To malé množství hasících směsí, které jsou teoreticky nebezpečné, má šanci předejít mnohem většímu znečištění životního prostředí z požáru. Vždy je tedy potřeba vážit rizika a tady jasně převažují obrovské výhody pro použití hasicích směsí z letadel. V Kalifornii je dlouhodobě nedostatek vody z důvodu sucha, a to i pro běžnou potřebu domácností.
Na hašení existují různé typy pěn nebo prášků, například Purple K. Ten obsahuje hydrogen uhličitan draselný a fialovou barvu má kvůli přidanému barvivu. Dokáže mnohem rychleji uhasit požár než při použití oxidu uhličitého. Typicky se používá v hasicích přístrojích na hašení elektrozařízení nebo kapalin, například v rafinériích. Abych to shrnula, jak konkrétně tyto směsi fungují? Mechanismus účinku je založen na kombinaci fyzikálních chemických procesů. Voda absorbuje teplo z plamenu a snižuje teplotu pod bod splanutí. Retardéry neboli zpomalovače hoření reagují s horkými povrchy a tvoří nehořelavé vrstvy, které izolují palivo od kyslíku. Zahušťovadla zajišťují, že směs zůstává přilnutá k vegetaci a neodteče. Hasící směsi jsou skvělým příkladem toho, jak může chemie přímo zachraňovat životy a přírodu. Kombinace fyziky, chemie a moderní techniky umožňuje efektivní boj s požáry, které ohrožují nejen lesy, ale i lidská obydlí. Doposlechli jste až sem? Velmi si toho vážím. Pokud vás to bavilo a něco nového jste se naučili, sdílejte to dál. Když více lidí uvidí, že nám věda pomáhá pochopit okolní svět a posouvá naše vědění, bude to jen dobře. Napadlo vás během poslechu něco a chtěli byste na to reagovat? Napište mi. V neposlední řadě, pokud byste mne chtěli i v mé práce podpořit finančně, koukněte se do mého e-shopu na webu Olinium, nebo mi můžete zasílat pravidelně malou částku na Piki.cz. Veškeré odkazy najdete v popisku nahrávky. Moc děkuji.